tady zababušená vlogmasová Korejmach. A dnes samozřejmě vás beru s sebou na procházku. A doufám, že mě dobře uslyšíte, protože se tak jako pohybuju tady v tomhle uzavřeném tunelu pétovém. A možná to bude trochu šustit, když jako s sebou hejbu, tak nějak jako doufám, že to bude fungovat i s touhle bundou, protože jinak asi zmrznu. Když bych vám dělala vlogmasy v nějaké jiné. A dnes úplně vím, co vám chci říct. Včera jsem si na to tak nahrála tím mým uvidíme. Moje bolístky a moje trápení, co se hlavy týče. Mám totiž zajímavý příběh, podle mě docela, navazující na jeden vlogový nový díl. Nejdřív vám ale povím s tím mým uvidíme, že jsem se v podstatě celý listopad léčila se zánětem oka, respektive obou očí, akorát u toho jednoho mi to jako nějak nevadilo. U toho druhého jsem měla prostě pocit, jako kdybych měla písek. A vlastně už to začalo v říjnu. A už jsem si v říjnu říkala, jako, že možná postřehnete na videích, že mám jedno to oko takový jako horší, ale spíš to asi nepostřehnete, protože to jsou takový ty věci, co vidí jenom ten tvůrce. Vždycky takový ty jako úplně detailíky. A takže jsem v podstatě přes měsíc si kapala do očí. A samozřejmě jsem tomu moc nepomáhala tím, že jsem v noci na mobilu pod mě vždycky četla ještě nějaký jako články. Ale když jsem ty kapičky dokapala, celou tu lahvičku, tak myslím si, že mi to jako pomohlo. Že už jako zase trošku vidím v šeru třeba, což jsem předtím jako úplně tohle schopností neoplývala. No a vlastně jsem mluvila i o tom, že na tom meditačním víkendu, který proběhl právě teda asi v říjnu někdy, už se mi úplně slívá čas, což se mi tak zimně vždycky děje, a tak tam jsem vlastně komunikovala s Odinem a nebyla to jako jediná komunikace v tom období a není to poprvé, co se mi stalo, že jsem pracovala s Odinem a zrovna v tom období jsem měla něco s okem. To je takový jako, nevím, jestli je to znak jako dobrý spolupráce, nebo jako neúplně dobrý. Takže to je jedna věc, která už teda jako přebolela. A druhá, která teď trápí teda mě i naší malou, jsou zuby, pořád zuby. Takže malé teďko roste třetí zubek a je to horor, je to teror, je to řev. Ale zvládá to tak jako hrdině. Hodně se tulíme a hodně jí nosím a manžel taky a chce být hodně prostě jako s náma, ale v podstatě se to dá. Už jako si zvykáme na ten zoubkový rytmus. No a u mě, tak jste si mohli všimnout určitě v tom jednom vlogovínu, že jsem přijela od zubaře a byla jsem jako zrasovaná. A já se jako zubařů nebojím, nemám s nima žádný jako problém, ale tenkrát jsem se z toho tak jako dávala asi týden trošku jako dohromady, abych vůbec nějakým způsobem se cítila, tak mi pořád kouká kousek nových vlasů, a abych vůbec se jako cítila nějak jako normálně zase, byl to fakt takový jako dost zásah. A to především proto, že on mi čeknul zuby a objednal mě prostě na dva termíny. A já jsem předpokládala, že to jsou jako dva zuby. A když jsem přišla na ten první, tak jsem se sestřičky jako ptala. Nebo sestřička mi říkala, budete platit dvě plomby. A říkám, jo, jo, v pohodě, to jako je proto, že potřebujete tu výplň na tu pětku. Jako přeje to tak jako hodně moc materiál, ona jo. No a tak vrtaj a fixuju. A najednou já si říkám, ty to jako mi nedělej pětku. To mi dělej i čtyřku, já to prostě poznám. No a ten doktor se mě jako ptal, že jo, při té první návštěvě. Já jsem mu říkala, no mě bolí pětka tady a bolí mě šestka na druhé straně. A
On říkal, a vy jste jako někdy dělala jako v nějaký jako zubní ordinaci, že to takhle víte? A já říkám, ne, jenom prostě umím počítat do 8, že jo. A tak prostě jsem si říkala, no, tak jako dobrý, proč mi vrtají tu čtyřku? To je nějaký divný. Protože jsem samozřejmě i viděla rentgen. A jako jsem schopná na rentgenu poznat, když je nějaká oblast šedá, nějaká ne. No a byla jsem objednaná na další termín a vlastně ten první týden potom zubaři, jak jsem si říkala, to já změním zubaře, to není dobrý tohle, prostě necítím se dobře. No a šla jsem tam připravená už na ten druhý termín a říkám jí, prosím vás, musíte mi jako říct opravdu přesně a v takový jako němčině, abych tomu i já rozuměla, co mi chcete jako dneska dělat. A ona mi říká, no dneska vám jako uděláme 5 zubů. A já říkám, to je trošku moc, ne? Ona, no, my jsme to tady jako to, já vám to tady ukážu. No a já jsem se podívala na to, co mají se mnou vlastně v plánu, protože tam vlastně měla jako otevřený jako jiný dokument, než jenom ten rentgen. No a viděla jsem, že mi chtějí vrtat 14 zubů. Říkám si, tak to je divný. To je trošku moc. Protože během těhotenství jsem byla u svý český zubařky, ta mi řekla, že právě kolem té čtyřky, že tam jako je nějak něco zdásný, že možná tam je nějaký kazík, že se tam jako formuje, samozřejmě rentgen mi nemohla udělat. A říkala, že jako při správné hygieně, kterou já se musím pochválit, že mám naprosto perfektní zubní hygienu, tak že při správné hygieně prostě to bude v pohodě. Že jako možná teda jeden kazík se nám tam ukáže, ale že jinak to bude cajk. No, takže jsem si říkala, ajajajajaj, to je nějaký divný. A ještě jsem si vzpomněla na příběh Dáji Ičkový, Daraji. Jiné Daraji, než Daraji Golden Frogen, ale taky dělá YouTube. Ta kdysi postovala na Facebooku docela jako hodně, že měla prostě problém se zubařem a strašně dlouho od ní neodešla, protože samozřejmě jako nejste odborník na zuby, tak se svěříte do té péče, že jo. A říkám si, tyjo, to fakt prostě, to se mi nezdá. A teď jsem jako té sestřičce řekla, mně se to nezdá. To mi přijde divný, že bych jako tolik zubů měla v takovémhle stavu. A ona říká, no, pan doktor se na to podívá, když bude vrtat a když tak bude vrtat dál. A mě jako bolela na té jedné straně ta šestka nebo sedmička a říkám, dobře, tak mohli byste mi dneska udělat, já tam mám, mě to bolí na té straně, tak můžete mi dneska udělat tyhle dva zuby. A protože mi to přijde, že to je fakt jako strašně moc najednou. No a ona říká, dobře, zubař přišel, zeptal se mě, jestli jsem někdy dělala v nějaký zubní ordinaci. Teď strašně fouká, tak doufám, že vám to nefouká do mikrofonu. Tak, tady projdu do jiného úhlu. Budu vám povídat dál, jsem jak v krunýři tady. To je typicky želvím. No, a doktor přišel, zeptal se mě, teda, jestli jsem někdy dělala v nějaký ordinaci. Já říkám, nedělala, ale když mi děláte zuby, tak já prostě potřebuju jako control freak vědět, co se mi děje, abych prostě se necítila blbě, že jo. A říkala jsem si, jak jsem prostě otravnej jako pacient, to se tak stává. No a on teda mi udělal ty dva zuby, tu šestku a sedmičku, co mě trápily, a odešel. Já jsem se normálně otočila z toho křesla a křičala jsem za ním, že děkuju. On prostě to udělal, odhodil věci a odešel. Ani mě jako nepozdravil. Já si říkala, tak to už je jako hodně divný tohlesto. No, přijela jsem domů, říkám manželovi, chci k jinému zubaři. Jeli jsme k jinému zubaři. On ještě můj muž zavolal, protože samozřejmě nevíme, jestli nejsem jako jenom úplně německy blbá. Tak on zavolal tomuhle tomu prvnímu zubaři a ptal se sestřičky, co mi plánuje udělat, že jsem přijela domů nějaká jako špatná, že je tam toho nějak hodně. A ona mu opravdu jako řekla, že opravdu tohle to všechno, jako, že mi chtějí předělat všechny plomby. A přitom všechny bílý a všechny funkční. A on, jo, dobře. No, odjeli jsme k druhému zubaři. Druhý zubař mi kouknul na zuby, pochválil mi moji ústní hygienu a říká, no já bych si vyžádala rentgen od toho prvního zubaře pro jistotu, ale vyměnil bych vám tady
tu pětku, čtyřku, protože tam ta plomba není úplně OK. Což je ta plomba, kterou ten první zubař dělal. No a pak bych vám tady potom na základě toho rentgenu, když se podívala na ten rentgen, tak říkala, no a tady bych udělala tu šestku, sedmičku. No a mně došlo, že on mi na té šestce, sedmičce vyměnil plombu, ale neudělal mi to, co jsem potřebovala, což byly mezizubní kazy. A právě ty mě teďko pořád bolej. Takže mě bolí všechno to, co mi první zubař odvrtal. Nechala jsem mu tam 360 euro, což by mě tolik netrápilo. Počítala jsem, kolik jsem mu tam nechala hodin, což jsou věci, které mě trápí mnohem víc. A strávila jsem tam tak jako 3-4 hodinky svého života dohromady na těch čtyřech sezeních, co jsem tam byla. Takže to jako se dá. Stejně už se nevrátím zpátky. No a jsem znovu teda objednaná k zubaři na úplně stejný zuby, akorát úkony, které snad těm zubům pomůžou. No a to je tedy můj zubní příběh, který jsem s vámi chtěla sdílet, jelikož jsem z toho poměrně rozhořčená. A chtěla jsem, nebo chci někdy možná snad v budoucnu udělat video o tom, jak jsem si jako zachovala vitalitu po porodu a během kojení. Je to jeden z takových jako dílů, který mám časem v plánu, až jednou nebudou malé růst zoubky a budu moct na 5 minut si sednout ke kameře. Soustředěně a v pohodě. A chtěla jsem jako předat tenhle ten můj příběh, protože díky tomu, že jsem četla tu story právě té Dáji, tak jsem se jako nebála a přišlo mi to divný a nebála jsem se zeptat a nebála jsem se jít prostě jinam. I pro jako druhý názor. A myslím si, že mi to jako zachránilo spoustu peněz a možná teda i spoustu zubů, i když on by pravděpodobně jenom vyměnil všechny plomby. Ale i tak. A navíc zuby jsou samozřejmě spojený s dalšími částmi těla. Říká se, že vlastně ty jednotlivé zuby odpovídají jednotlivým orgánům, takže je dobrý si dát pozor na svého zubaře a mít někoho, na koho se fakt můžete spolehnout a kdo vám z toho neudělá úplně jako rozvrtaný minový pole. No, tak to by byl můj vlogmas pro dnešek a budu se těšit příště a zůstaňte zdraví.